Co dělej? Co mě povíš? No co povíš? No honem. No co mě povíš, Míšku? Co? Joni? Takhle se budeš smát. No tak honem něco pověz. Co to má maminka ví? No honem. Tak co řekneš? Dráčku, Jonášku, Joni. Kde to je? No. No tak povídej. No povídej něco. Šmoulíku, co to na tebe kouká, vy? Co to na tebe kouká? Joni? Jonášku? Jonášku? No ahoj. Ty ses na nás otočil. Ty jsi takhle spokojený, miminko. Jo. No ty jsi spokojený. Koukej na to, vy. Jsi spokojený, Jonášku. No tak honem něco udělej. Co? No tak se usměj.